Se pak houbek rád, nemusíme se hovat. Dobré, jak dobré pití, hlad a žízeň zahání. Nabídni si, kamaráde, přeju dobré chutnání. Dobrou chuť. Mrskají svou ploutvičkou. Umyvadle mrskají se, žádné vody nebojí se. Ptičky, švestičky, jablíčka, ty má ráda Anička. Sladoučké jsou jako med, raději je sníme ne. Tělíčko nás pochválí, v neděli i v pondělí.